živým potleskem, půlnočním překvapením třídy čtvrtá A. Pozor, pozor, upozorňujeme, že tento pořad není vhodný pro děti a mladistvé. Takže děti, vyčůrat, pomodlit a spát. Dobrý večer. My jsme žáci cítíme, bereme však na sebe podobu zajíce, žirafy či krabice, to je pěkná směsice. Já jsem to nevinně, tak prosím dětku ne, tak prosím dětku ne. Já jsem Barvín, hi Barvín, co se Barvín blond. Nejsem říka lesní, jsem dívka noblesní, co o ní může snít a pak když to pozní, nevidí co sní. Koukám bez dálky z nějaký odbálky nějakého z časáků, co je jich nějakou.
stojí pěkný báky. Nejsem vůbec ženatej, vždycky jsem byl tak nějak uvedenej, tak buď mojí láskou, buď malej. Nejsem svalnatej, ale taky nejsem vůbec ženatej, tak buď mojí láskou, buď malej, tak buď mojí láskou, buď malej. Baby track, je to borec, boreček, jo, boreček, jo, boreček, jo. A učil jsem se jednu jedinou otázku. 13. Fakt, musím dostat 13. Musím dostat tu 13. Do prdele práce dřu jak lezek. Jsem ředitel